Dnes se tady koná slavnostní křest fotokalendáře Fondu ohrožených dětí. Jsou to fotografie a příběhy dětí z Klokánků, ty příběhy, které tedy skončily šťastně. Tak význam této akce spočívá v tom, že chceme upozornit vlastně na osudy dětí, které nemají to štěstí, aby mohly vyrůstat nerušeně ve své vlastní rodině, a také na to, že Klokánek se jim snaží poskytnout takové prostředí, které je co nejbližší rodině, které podle našeho názoru je šetrnější než ústavní výchova. A nakonec na těch dětech je vidět, že se tváří úplně spokojeně a nikdo by, ničím se neodlišují od dětí z rodiny. A vlastně ty příběhy také ukazují na to, že je možné i ty nešťastné osudy vyřešit šťastně. Večer je vlastně samozřejmě věnován dětem a máme tu dneska děti z Klokánku v Hostivicích, které si pro vás připravili nějakou vánoční koledu, protože se samozřejmě blíží adventní čas a čas Vánoc. Lehnem si do trávy, nechám si zdát Andílka, Lojzíka, čertici, Františku, budem si hrát. Lehnem si na záda, budem si snít příjemnou náladu, klídek a pohodu budeme mít, budeme mít. Za podporu, kterou dáte Fondu ohrožených dětí a můžete vidět i dnešní večer. Všechno, co se zde prodává, že můžete nakoupit krásné vánoční dárky, tak půjde na Fond ohrožených dětí. Dovolte mi, abych poděkovala paní Iloně Karbusové, která zde bude prodávat svoji ručně vyráběnou bižutérii.